Raz. Raz. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Poprosím, abyste se všichni ztišili, aby jsme se navzájem slyšeli, aby jsme tu nemuseli křičet. Vítejte v krásném prostředí Pálavských vrchů. Je to neuvěřitelný, čas letí doopravdy jako voda. Nikdy bych tomu nevěřil, ale toto už je pátý ročník, doopravdy děláme to 5 let, pátý ročník evropského šampionátu v lovu kaprů Stairs to Hell. Děkujeme, že jste přijeli v tak hojném množství, nejenom z celé republiky, ale tentokrát je účast 9 zemí. 9 zemí z celé Evropy. Na Pálavu k nám přijeli lidé z celé České republiky, také Slovenska, Maďarska, Polska, Itálie, Holandska, Belgie, Rakouska a Německa. To si myslím, že zaslouží velký potlesk. So, ladies and gentlemen, welcome in Czech Republic. We are very proud to have you here at beautiful Pálava. You might have a chance to walk around. The lake Novomlínská is waiting for you. It's an incredible piece of water. And from wherever you came across Europe, we are very happy to have you here. Time is flying really crazy. It's incredible. This is already fifth anniversary of European Carp Championship in carp fishing, which is called Stairs to Hell. This year, we have teams from 9 countries, not only from Czech Republic, all over Czech Republic, but as well from Slovak, Hungary, Poland, Italy, Holland, Belgium, Austria, and Germany. Thank you very much that you are here. We are very happy about it. Thank you. Tak, když zhruba nějakých 6 let my 3 psychopati jsme si řekli, že tento závod odstartujeme, tak mnoho lidí nevěřilo, mnoho lidí nepřálo, dokonce i mnoho lidí, kteří tu dneska jsou, tak říkali, že tu nikdy nebudou, přesto tu jste, tudíž moc vám všem děkujeme. Tento závod vznikl tedy před 5 lety, už jsem zmínil, díky spolupráci Moravského rybářského svazu, Povodí Moravy, European Carp Fishing Association, Jihomoravského kraje a také obce Strachotín. Těmto všem partnerům moc děkujeme za veškerou podporu a také děkujeme za to, že tento závod mohl vzniknout a že doopravdy jsme společně vytvořili závod, který má velký význam na území celé Evropy. Moc vám všem partnerům děkujeme. Nearly 6 years ago, me, Peter and Vitek said, let's do a big fishing competition in Czech Republic. It was a very difficult way. A lot of people haven't trust this idea. A lot of people were saying it's impossible. We are in Czech Republic. Only few teams will arrive. No teams from other countries will come. But here we are. After 5 years of very hard work, we are standing here with 9 countries competing Stairs to Hell. It's not only our work, it's work of many other organizations. Without them, we wouldn't be standing here. And let me mention all of them. So, Stairs to Hell, and we are here because of them, is
work of Moravian Fishing Federation, Moravian Riverways, European Carp Fishing Association and Strachotín, Village Strachotín. Thank you very much for all of these. Thank you. We are here because of you. Rád bych teď předal slovo svým bratrům ve zbrani, Vítkovi Černému a Petrovi Šurkovi. Dobře, tak já vás pozdravím za Peťu. Jsem moc rád, že jste přijeli. Velice si toho cením, že se tady takhle každý rozcházíme. I když ty podmínky dostat se sem letos nebyly jednoduchý, o to víc si ceníme všech, kteří přijeli, kteří tu šanci dostali. A my jsme na tom pracovali celý rok tvrdě, aby ten závod prostě za něco stál. A věříme, že vy se k tomu postavíte úplně stejným způsobem na tom břehu a dostanete z té Pálavy to nejlepší. Moravský rybářský svaz nám vyšel vstříc, posunuli jsme se na 500 metrů, změnili jsme nějaký špatný místa za lepší, takže já věřím, že to, co tady před náma teďka je, je to nejlepší, co tady být může a že teďka je to na vás a předvedete to nejlepší, co je ve vás. Já vás ještě jednou zdravím, teď už se slyšíme. Zdravím všechny rybářky, rybáře, kamarády. Děti ze školky. Rok tvrdé práce, která možná není vidět, protože je to práce za počítačem, práce s partnery, práce kolem jezera, kde nás nevidíte. Už i to, že se vás přihlásilo přes 400 týmů a my jsme museli těžce vybrat těch 100 nejlepších. Opravdu nebyla práce, která nás těšila, protože jsme spoustu dobrých týmů museli nechat doma. A nedělo nám to radost. Každopádně vás z toho, co jste tady, tak jsme důsledně vybírali a věřím tomu, že uděláte dobrou reklamu svému týmu a ukážete, co ve vás je. Jak Vítek říkal, teď to bude hodně na vás, my jsme udělali z naší strany maximum a teď to bude o tom, jak vy dokážete přesvědčit ryby, aby spolupracovali a abychom se tu potkali na konci týdne a mohli si ukázat krásné úlovky a věřím tomu, že jich bude spousta. Přeju vám, ať se vám to podaří, ať si ten týden užijete a ať se vám splní nějaký pěkný sen. So, because I'm not a professional translator, remember all what he said and all what he said, it's kind of impossible, guys. So basically, yeah, welcome at Pálava, enjoy it and catch some nice fish. Long story short. There have been a lot of work behind it, you know, all the team, and it's not only Vítek, Peter, me, but there are many, many people. I don't know even how many, probably 30, 40 people already working on this event. So please, big applause to all of these guys which are behind the scenes. Také na mě padla povinnost poděkovat klíčovým partnerům. So thank you very much for our main partners. Jihomoravskému kraji, panu hejtmanovi Janu Grolichovi. Dále Povodí Moravy, panu generálnímu řediteli Václavu Gargulákovi, Moravskému rybářskému svazu, zastoupenému předsedou Jiřím Ryšánkem a také panem tajníkem Václavem Habánem. So basically I was saying all these names and important federations, why we are standing here, and all of these organizations help us basically to create this amazing event. Tak, dovolte mi pozvat na pódium pana předsedu, aby pronesl pár slov. Pan předseda Jiří Ryšánek, Moravský rybářský svaz. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás jménem Moravského rybářského svazu přivítal na zahájení 5. ročníku European Carp Championship Stairs to Hell. To, že je mezi rybáři obrovský zájem o účast na tomto prestižním závodě,
není jistě jenom z důvodu výborného zarybnění, velkého množství trofejních ryb a naprosto výjimečné lokality, která patří mezi nejlepší rybářské revíry v Evropě. Ladies and gentlemen, I'm proud to welcome you by name of Moravian Fishing Federation at the first anniversary of European Carp Championship Stairs to Hell. You are here not only because there is huge name of this event, as well not only because there is a lot of fish in the water, incredible population, beautiful surrounding of Pálava, but as well because this is the one of the best fishing locations in Europe. Úroveň organizace šampionátu patří mezi naprostou špičku v Evropě a především díky tomu se sem všichni rádi vrací. Zárukou zachování současné úrovně závodu je stabilní organizační tým, který pracuje na trvalé udržitelnosti současného nastavení. Moravský rybářský svaz jako jeden z partnerů vnímá jako velmi pozitivní, že pořadatelé díky realizaci tohoto závodu každoročně přispívají rybářským vybavením v hodnotě 200 000 korun, které dostávají děti z našich rybářských kroužků. Přeji všem závodníkům hodně štěstí a mnoho kapitálních úlovků. Petru zdar. Moravian Fishing Federation truly believes that competition Stairs to Hell is one of the best competitions, carp competitions in Europe, especially not only because of the location, but as well because of amazing organization team which is behind Stairs to Hell. Moravian Fishing Federation, as one of the partners of Stairs to Hell, is really happy that this competition is giving as well 200,000 Czech crowns for kids fishing and for youth fishing across Moravian region. Thank you for that, and enjoy fishing at Pálava and catch really many nice fish. Tak. Každopádně je důležité také poděkovat vám všem závodníkům, bez kterých by to samozřejmě nešlo. Vy tu budete potit krev a když se nás ze začátku ptali, proč Stairs to Hell, proč schody do pekla, tak myslím, že mnozí z vás už po předchozích ročnících vědí, proč tento závod se takto jmenuje. A vy, co nevíte, tak to teprve určitě poznáte. Budeme se snažit vás opět nesklamat a společně s Moravským rybářským svazem a Povodím Moravy i nadále budovat prestižní mezinárodní závod a budeme samozřejmě vnímat veškeré vaše postřehy, které bychom samozřejmě v následujících letech rádi zapracovali, protože nechceme usnout na vavřínech a úroveň tohoto závodu chceme samozřejmě nadále zvyšovat. Dávejte na sebe prosím pozor a závod si moc užijte. Petru zdar, celý organizační tým Stairs to Hell. Děkujeme. Basically, thank you very much for your coming. We said it already, but we are very proud to have you here from all countries from across the Europe. If you will have any thoughts after the competition, we will definitely like to hear them because this is fifth round of this competition, but definitely we want to make it better, better, better and better. And as we said many years ago, we don't want to create the biggest carp competition, but we want to create the most respected carp competition in Europe. Thank you very much. We are happy to have you here. Tight lines and enjoy Stairs to Hell 2021. Oficiálním poděkováním všem partnerům. Many thanks to all of our partners. This is kind of boring part, but we need to do it, because without them we wouldn't be standing here. Tato část bude pravděpodobně trošku nudná, jako každý rok,
ale je to velmi důležité, protože projevit úctu a pokoru k těm lidem, kteří nám pomáhají, tak na tom si zakládáme celý náš organizační tým a bez nich by to prostě nešlo. Tedy nyní bychom rádi poděkovali všem partnerům, díky kterým se tento závod může uskutečnit. Moravskému rybářskému svazu Povodí Moravy, Jihomoravskému rybářskému kraji, společnosti Veolia, společnosti Ford, vinařství Vajbar, Eurovac, Hamé, Victorinox, Tomiko, Keystyle, Oni System, Hell Energy, Cattle Flakes, Kings Resort, Honda a GoPro. Za zázemí také děkujeme starostce obce Strachonín paní Jaroslavě Mikáčové. Dále děkujeme partnerům z rybářského odvětví, sponzorům, jako jsou ku příkladu JRC, MIGBITES, UFO, Fishing, Carp Only, Starfishing, MyCarp, PVA Hydrospol, Giants Fishing, Rich Monkey, Lawrence, Království rybářů, Carpson Baits, Navitas, Graf Fishing, Poseidon a mohli jste mi tu dát úplně všechny, protože o moc víc jich už není. Také bychom rádi poděkovali našim mediálním partnerům, a to rybářským magazínům Kapr a Kajman a rybářským servům Mrk.cz a Indrybář a RH Fishing. Ač teda musím ti říct, že časopis Kapr a Kajman už neexistuje, ale nevím, jestli jsi to zaznamenal. Bezva, Péťo, bezva. Já vám něco musím prásknout, tak mimo scénu. Víte, když jsem to dostal 6 minut před začátkem, to je prvý ten Petr. Ale zase je potřeba říct, že loni to dostal 5 minut, takže se stále zlepšujeme. Jo, ale slíbil mi, že příští rok to bude 7, tak buďte v pohodě. Takže, pojďme na to. Závody, jejich bezpečnost a pravidla, to si veme na starosti Petr. Děkuji. Poprosil bych vás, abyste si každý tým vzali lékárničku z vašeho auta, protože kdyby se náhodou došlo k nějakému drobnému úrazu, je dobré mít u sebe. Just be careful, don't harm yourself and take your first aid kit from the car just in case something will happen. If something will happen, of course, give us a call and we will try to solve it as fast as soon as possible. So, very important. Vždy nechávejte hráz průjezdnou kvůli sanice, hasičům a podobně. Je to důležité. The top of the wall needs to be always free because of the other cars and ambulance, of course, if in case something would really happen. Parkování aut bude probíhat pouze na centrálních parkovištích, pokud nebude řečeno jinak. Prosím, neparkujte pod hrází, kde to není dovoleno. Parking of your cars will be only and strictly in central parking spots if we don't say any other information. Jakmile dojde k vylosování lovného místa, odeberete se k našim asistentkám, hosteskám, kde dostanete papír, na který vyplníte telefonní číslo a číslo PEGu a tento necháte za čelním sklem vašeho auta pro případ, že by bylo potřeba s vaším autem manipulovat. If there would be any problem with your cars, we would be really happy if you will leave on the front window behind it number of your pack and your phone number, just in case something would happen, that we will have a chance to move your car or sell it, or you know, you don't need to be stressed. Just leave there your number. Tak a teď bych přijal slovo Vítkovi, který vám řekne něco málo k pravidlům. Já vás zdravím ještě jednou. Jenom pár důležitých věcí. Fair play. Vždycky to tady bylo dobrý, vždycky jste se chovali k sobě slušně, vždycky jste si pomáhali, doufám, že to bude i tento rok. One of the most important issues, not only in this carp competitions, but all around the world, is fair play. Because we have started fishing, because we love it, you know, there are many different brands, many different sponsors, but most important is that we all love fishing. So please keep fair play for whatever it takes. Thank you. Druhá důležitá věc, to je pro vás, nepoškozujte korunu hráze. Můžete za to dostat velikou pokutu, která by se vám určitě nelíbila. Please don't destroy anything what belongs to you, and especially the wall of the dam. If you would do it, you might get a fine, which you definitely wouldn't like it very much.
Při používání záchranných vest dejte na to, aby byla zapnutá, abyste si ji na sebe nevzali jen tak přes rameno. Opravdu budeme to kontrolovat. Life jackets, very important. Don't underestimate this lake. There have been dead people several in last years, so really be careful. This lake, if you don't know this lake, can be very tricky and the wind can be extremely strong. And we will be checking if your life jackets are completely set. If not, there might be problems for you as well. Pokud zdoláte kapra, nejdříve ho převezte na břeh a až potom, následně, když to zváží rozhodčí a dostanete povolení ten plut vyvést, tak ho vyvezete, abyste nám tam nejezdili s kaprem hodinu a nehledali nějaký další lovné místo, kde to položíte. Jo? Because the life of the fish should be priority for all of you. If you catch a carp, bring it on the shore, show it to the guys which are responsible for weighing the fish, that the guy will weigh the fish, then you will release the fish, and after you can bring your rod again. So don't bring your rod again in case you have fish inside of the boat, because it's not very nice to a live animal which is inside of your boat. Dávejte si pozor na svoje čluny, sice mají GPSku a nám se to daří každý rok ten člun najít, takže pořádně si je kotvěte, aby jsme je nehledali na druhé straně hráze. Be very careful with your boats because the wind can be blowing here extremely fast and strong. So make sure that your boat is well anchored, even though we have GPS and we will always find it. But please make sure that it's not necessary. Anchor your boat properly. Prosíme vás, pokud zdoláte kapra přesahujícího 20 kilo, dojděte pro sousední tým. Je to pro vaše dobro, pro dobro závodu, aby se nepodvádělo. If you have a fish, carp, over 20 kilos, please make sure you contact your team on your left side or right side, so there are no any talkings and problems afterwards. And again, this is the part of the fair play. So it's safer for you, safer for the fish. A poslední, pravidla klosování, není to nic složitého, všichni to znáte. Odeberete se sem na pódium, klidně můžete přijít celý tým. Yeah. Once there will be pack draw, which will be in a bit, you can come the whole team or one of you, it's basically up to you. Most of them you know it already. Choďte sem prosím vás ve stavu, že sem budete schopný dojít. Quite difficult to translate that, but I will try. If you are completely drunk, don't even try to come here, yes? So if you are the one who is drunk, just send here someone else. Nechoďte nám sem s telefonama, natáčejte se potom na rovných místech, sdílejte si to mezi sebou, choďte sem jenom na losování, ať z toho není cirkus. Děkujeme. Please don't bring here your handies, don't film it, don't stream it right now. Once you're on your pack, you can do whatever you want. You can film yourself as much as you want. You can film your friends as much as you want. But don't make any circus at the stage here. Thank you very much. Po vylosování dostanete lísteček, jako jste ho dostali na parkovišti, a s ním se odeberete zase za našimi sličnými hosteskami, které vám dají další instrukce k tomu, abyste mohli odcházet na parkoviště a připravili se k odjezdu. After the pack draw, you get a piece of paper. You take this piece of paper and you can go there in the front and there you get more information what will happen next. Za mě je to všechno. Přeju vám hodně štěstí, ať si vylosujete to, co si přejete, a půjdeme na to. Tak, nyní jsme se seznámili s nejdůležitějšími pravidly, které každý z vás by měl znát, tedy pojďme postupně losovat. Pack draw is coming now. So,
Styrian carp catchers number one. Seventy-three. Yonko Bites. Come on stage. Další v pořadí je Giants Fishing. Další v pořadí Mick Bites Garda. Další v pořadí Sonic Sport CZSK. Martin Kazda, Martin Kutenič a Lucie Galerová. Carpson Bites 2. Chvíle napětí, tak mi to ukaž. 59! 59! Dalším týmem je Rebel Bites. Další na pódium bude tým My Carp Riders. Thirty-five.
Dalším týmem je Sport Carp. Dan Němec, Jakub Berka a Jaroslav Bárta. Šedesát pět. 65. Dalším týmem v pořadí bude tým Hellboys. Dva. Číslo dva. Two. To si vem sebou. Číslo si vem. Teď se kvapilo jak radný. Posouváme se do druhé desítky. Bike Service Austria 1. Třicet osm, 38. And this is registration. Dalším týmem je tým Dream Team EC Queen Belgium. Number 50, 50. Dalším týmem, 13. v pořadí, je tým Free Fish. Ondřej Kopačka, Jan Mašek a Michal Svobodný. A číslo je 62, 62. Dalším týmem je Bite Fabric Tournament. Forty two, 42. Dalším týmem, 15. v pořadí, je Pára z Navijáku. A nejde to odevřít. 84, 84. Dalším týmem, 16. v pořadí, je tým Arizona Carp CZ.
87. 87. Dalším týmem Whitefish Slovensko, Tomáš Bukovský, Martin Šipka a Alois Diviak. Osmnáctý v pořadí je tým Staňkov Carp Team MIGBITES. Další tým, který půjde na pódium, je Carp Brothers. Dominik Schillinger, Bronislav Juřica a Jakub Hicl. A je to 44, 44. Dalším týmem bude tým Maximus Bites 1. Petr Kočí, Tomáš Stávek a Tomáš Listopad. Číslo 21. Bugs Bites Slovakia. Dvacátý druhý tým v pořadí losování je tým MIGBITES. Michal Kučera, Rostislav Veselý a Adam Zemánek. Dvacátým třetím týmem v pořadí je polský tým Baklet Team Poland. So, it is number 76, 76. Dalším týmem v pořadí je tým ze Slovenska, tým MIGBITES SK. A je to 66. Že vy to furt zkoušíte. Dalším týmem je tým Carp Hunter and Co. Austria. Okay.
it and show me the number. Number 17, 17. Dvacátým šestým týmem v pořadí je tým Carp Only 2. A je to 97. 97. 27. týmem v pořadí je tým z Rakouska. Tým Anaconda Megabyte Carp Spot, vítěz roku 2018. And the number is 83, 83. Dvacátým osmým v pořadí je Carp Klub Česká republika. A je to, Fuj. 77, 77. Tak, jak jste Jack 7? Nyní za námi zavítá vítěz roku 2019, tým K-Stall and Big Bites. A je to 53, 53. Akorát, že to dělo. Třicátým týmem v pořadí je tým Scrub Bites. A ukaž nám, co to je. 47, 47. Tak, balónek mi vrát. Papírek se dítě na registraci. Dalším losujícím týmem je tým ze Slovenska. Tým CT Liptov Migbytes. Číslo je 78, 78. Dalším týmem jsou letití matadoři. Číslo 32, CT Pletiva Dobrý. Ať se
A je to číslo 64, 64. Dalším týmem je tým, který by to tady měl dobře znát. Jsou to kluci ze Strachotína, Martin Gutmann a Gutmann tým 1. Co pak tam bude? Chvíle napětí. 20, 20! 20, to je skoro za zahradou! Tak. Dalším týmem v pořadí, tým z České republiky, MIGBITES Carp Finders! Číslo je, opačně, 92, 92. Tak, poprosím o ticho jako na cintoríně, protože na pódium směřuje tým, který zvítězil v roce 2017. Je to tým Starbites SK. Šedesát jedna, 61. Balonek si vrátil. Kytrvičko. Balonek jenom, balonek, balonek. Balonek. 36. v pořadí je tým ze Slovenska, je to tým GRC. A je to 14, 14. Děkujeme. Teď tu máme tým z České republiky. Je to tým Sport Carp 2. Patrik Zálicha, Jaroslav Dvořák a Daniel Macoun. Tak na lidi hlavně otočit. A je to 96, 96. Teď tu máme pro změnu slovenský tým. A je to tým Starbites.cz. Vlastně československý tým. Tak. A je to 91, 91.
dalším týmem v pořadí, tentokrát z České republiky, Nickel and Carpras Moravia. A je to číslo 13. 13. Tak, nyní bych poprosil na pódium 40. tým. Tým K plus K. Lidem. A vyhrává číslo 89, 89. Tak, máme za sebou 40%. To znamená, že teď je na řadě 41. tým Carpson Bites. Dominik Dvořák, Tomáš Filkuka a Martin Krejčí. Carpson Bites. Kluci se nám tady trochu ztratili. A je to místo číslo... Ukaž mi to. 16, 16. Balónek, tady jsem, to si odnesu na registraci. Tak, 42. týmem v pořadí je tým Pálava Karp. Tentokrát je to tým ze Slovenska. Tým MK Karp. Číslo 21, 21. Tak. Nyní čekáme na tým z Nizozemska, je tým Alevis Pullen, Nederland. And number is 15. Fifty.
45. v pořadí je tým Avid Karp CZ. Roman Chylík. Tak, 46. tým. Karp Trochby, Slovensko. A číslo je 98, 98. Tak, nyní bych poprosil na pódium tým Sportcar Slatina Újezd, Česká republika. Oblíbená milovická strana. Dalším týmem, 48. v pořadí, je CT Mikko. A číslo je 29. 29. Nyní bych poprosil na pódium tým KLM Bates. Jsme přesně v polovině. 50. tým. Tým Povodí Moravy. Tak, jsme za polovinou. 51. tým, Black Carp Pescado tým. A číslo 26. Papírek si vem. Tak, dalším týmem, 52. v pořadí je MIGBICE CZSK. Číslo
43, 43. 53. v pořadí, tým D7 Carb Gang. Padesát dva, 52. Padesátý čtvrtý pořadí, ve složení Zdeněk Vaněk, Tomáš Vaněk a Milan Zatloukal, Starfishing. Nyní bych poprosil na pódium 55. tým CT Novomlýnská. Na pódia. 79, 79. Padesátý šestý tým v pořadí, Carb Star. Osm. Eight. To kluci nebudete mít daleko. Kuličku mi vrať. Tak, 57. tým v pořadí Jetfish CZ. A je to číslo 10. 10. 10. Tak, a 58. v pořadí je tým ze Slovenska CT Šajdíkové Humence Automach. A je to číslo 46, 46. Padesátý devátý tým v pořadí,
My Carb Hooligans! Šedesátým v pořadí je tým My Carb Šakvice. A je to číslo 39, 39. Tak, už nás zbývá jenom 40 týmů. Jdeme do toho, 61. tým, Max Carb. Je to číslo 9. 9. Dalším týmem v pořadí je tým CT Království rybářů. A je to číslo 7. 7. Šedesátý třetí tým v pořadí, Carb Service Václavík. Tak, chvíle napětí a je tam číslo 30. 30. Tak, dalším týmem v pořadí je tým Usumce, číslo 64. Padesát pět, 55. 65. tým. Vinařství Vajbar Carp Crew. Vinaři na rybách. A je to opačně 58, 58. 66. tým v pořadí, CT Palach. A
V balónku se skrývá číslo 49, 49. Šedesátý sedmý tým v pořadí, My Carb Black Sabbath. A je to číslo 56, 56. Dalším týmem v pořadí je tým UFO Fishing. Ondřej Smetana, Jaroslav Kříž a Jaroslav Blesk. Je to číslo 75, 75. Hned po nich následuje další tým UFO Fishing, UFO Fishing Warriors. A dalším vylosovaným číslem je číslo 27, 27. 70. v pořadí je tým z Polska, tým Booking Fish Team Poland. And the number is 88, 88. Sedmdesátým prvním týmem v pořadí je opět polský tým Bite Zone Paproach Team. Number 3, 3. Dalším týmem v pořadí 72. je Sonic Sports and Ecobytes Poland Team. Number is 68, 68. Sedmdesátým třetím týmem v pořadí je tým Carb B Team 2 Al Carpone SK. Mafiáni. A číslo je 41, 41. 74. tým v pořadí je opět polský tým Sonic Sport Poland.
And the number is 74. 75. Týmem je tým ze Slovenska. Carp Infermo Giants Fishing. Číslo je 48, 48, vrať mi kuličku. V 76. týmem je tým Carp Diem Eco Belgium. And the number is 69. V 77. týmem je tým z České republiky CT Sharp Carpers. Ukaž to hlavně lidem. A číslo vylosované je tentokrát číslo 4. Number 4. Tak hodně štěstí, kluci. Tam je to zodpovědný. 78. týmem v pořadí je tým, který vyhrál ročník 2020. Je to tým Mick Bites Friends. V 79. týmem je tým Prologic. A číslo je 23, 23. 80. týmem v pořadí je tým Nickel and Carpras. A je to číslo 94. Vrať mi kuličku. A máme tu poslední dvacítku. 81. tým Carp Shop AT Austria. Picture. 80, 80. 82. tým v pořadí
je tým Ebro Black Carp. A je to číslo jedna. Jedna! Number first. One. Dalším týmem je 83. tým Rybářské potřeby Ksepelka. Číslo je 85, 85. 84. tým, Rebel Bites 2. A je to krásných 100, 100. Takže krása. 85. týmem Carp B tým Slovensko. Na lidi, 34, 34. 86. tým My Car Brokers. Lukáš, 99. Tak, balonek návrat. 87. tým je Carp Team 7, Polsko, Poland. Osmdesátý osmý tým v pořadí je domácí tým Moravský rybářský svaz. Na lidi. 18, 18. 89. tým je tým z Maďarska, from Hungary, Ex-Legend Carp Team. And the number is... Osmdesát šest. 90. týmem je CT Respect Emmersfish.
A je to číslo 28. 28. Devadesátý první tým. Car Brothers. Michal Plichta, Ondřej Plichta a Karel Nechvátal. Česká republika. Třeba číslo 45, 45. Devadesátý druhý tým, PVA Hydrospol and LT Byte, Slovensko. A číslo je... Takto. 6. 6. Ne, to se papíry. 93. tým v pořadí. Free Fish 2, Česká republika. Je to číslo 5, 5 a vrať mi kuličku. 94. tým, number 94, is team from the Italy, Sonic Sport Italy. And the number is 33. Take the ball and go to the registration of the number. Thank you. 95. team, number 95, is team from Belgium, Proline Belgium. Welcome on stage. Welcome. And the number is 12. Perfect. New place. Congratulations. 12. 96. tým, number 96, Los Carpaneros, Austria. A je to číslo, ukaž to i ostatním, 57, 57. Tak, máme tu poslední čtyři týmy. LT Bytes 2. Máme to jedno.
25, 25. Tak a máme tu poslední tři balónky. Tím, kdo bude teď tahat, je tým CT Juvoju. To už bylo. A je to 40, 40! Tak zbývají nám tu dvě místa. 99. týmem je tým Fishmax 1. A je to číslo... 11! 11! 11! Tak schválně, kdo dobře dával pozor, ví, který to číslo tam zůstává. Poprosím, Sport Fishing Carp Volárna! Dvacet čtyři, 24. Těm, co tady zůstali, děkujeme. A poprosíme vás na registraci a na parkoviště k odjezdu. Přejeme všem hodně štěstí a užijte si závod. Take care.